Já si ho ještě půjčím takhle. Míšo, to je mimo, ale já vidím, že tam máš mikrofon, ten je v pořádku. To je mikrofon u piana. Ty si potom ten stejný mikrofon vezmeš, až nebudeš u piana, nebo ti tam mám potom donést ten stojan s tímto mikrofonem, aby si u něho mohl stát a zpívat do toho mikrofonu na stojanu? Honzíku, na to tady máme lidi. Myslím, že se tím nemusí zabývat. Sad se, že to budu dělat já. Opravdu? Opravdu. V tom případě ti možná něco přiložím. Dobrá, asi počkám, co to bude. Dámy a pánové, Michal David. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem trošku zalezlý tady v koutě. Prý to jinak nešlo. Ale vidíte mě? Všichni? Dobrý. Neboj se, to nekončí. Já se s ničím neloučím. Jsem rád, že s tebou jsem. A nemám život přečtený a netuším, co lidi chtějí, jen vím, co od ní teď čekám já. Nesnáším loučení, jsem dál a v hlavě mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý smáš. Já už přišel na to, proč mám tě rád, na to, že láska je největší z mých nálezů a ztrát. Vozíme se po schodech, líbáme se po podchodech, jdem dál svou pasáží. Jezdím s tebou v tramvají a v automatu s tebou jím. Jsme pár těch, co láskou hladoví. Nesnáším loučení, jsem dál a v hlavě mě máš. Mě na tom záleží, to zlý a hloupý smáš. Já už přišel na to, proč mám tě rád, na to, že láska je největší z mých nálezů a proč mám tě rád, na to, že láska je největší z mých nálezů a strach. Michal David. Michal David. Už jsem pochopil to, co jsi říkal vzadu. Tak, počkej, takhle čudlik. Takhle čudlik. To na tebe nízko, viď? To nevá, já to zvládnu. To hraje, bacha. Michal David. Děkuji moc. Tak přátelé, nevěřil jsem, že opravdu Honza mi přinese mikrofon a pádlo. Já tomu říkám pádlo. No,
Já bych chtěl jenom říct, že jsem strašně rád, že jsem tady mezi vámi a taky bych vám chtěl poděkovat i za Vlaďku Erbovou, za to, že jste přispěli tím, že jste tady. Někteří jste přispěli většími částkami, někteří jenom tím, že jste si zakoupili vstupenky, ale je to pro dobrou věc, věřte mi, že já vím, o čem mluvím. Já jsem si tím prošel, nicméně myslím si, že i takovýhle životní situace, který člověk prožívá a který nejsou úplně to, co bychom chtěli vždycky, tak asi k tomu životu patří. A my musíme tomu čelit optimismem. Já vám přeji, ať jste stále optimističtější a stále víc máte radost do života, protože to je potřeba, i když kolikrát jsme na dně. A já bych to chtěl dokázat písničkou, kterou za chviličku zaspívám, a to není úplná náhoda, že ji tady dám, protože tahle ta píseň se objeví brzy v novém filmu. Ten film vás čeká, je to Disco příběh číslo 3. Takže kdo jste viděli jedničku a dvojku, máte se na co těšit, protože režíruje to a scénář píše Karel Janák, který napsal Snowboardňáky a Rafťáky, takže to bude opravdu veliká legrace. A jestli máme si ten život nějakým způsobem dopovat, tak asi právě legrací a prostě dobrou náladou. Dobrý večer, Disco příběh. Bavit?
Tak pojďme, všichni na druhou, jo? Jedeme na druhou takhle. Pojďme, pojďme, pojďme to podpořit trošku. Pojďme to tady trošku rozjet, a tady není taková poluná rarada. To už je lepší. Co zapojit hlasivky? Hej! Dost dobrý. Děkuji. Michal David. A já mám pro vás dobrou zprávu. Jo, ty chceš mikrofon, viď? Já mám pro vás dobrou zprávu. Michala Davida jste dnes večer sice viděli poprvé, ale rozhodně ne naposled. Já bych teď poprosila, aby sem k nám na pódium dorazily všechny dámy, které tady společně s námi dnes večer tvořily tuto úžasnou událost, což znamená naše modelky, produkční. Všichni, prostě všichni. Tak jo, tak prostě a přijdou všichni. Úplně všichni ti, kteří byli na pódiu, akorát Norbert Petický se musel omluvit, protože ten už utíkal zase úplně na jinou akci, ale podívej se, jak jim to sluší a mají všechny kytičky. To vypadá na svatební kytičky. Ano, tak my tady máme taky Vlaďku Erbovou, tu si půjčím trošku dopředu, pojď. Pojď, pojď k nám. Tak, pozveme Renatku Hilšer-Grmolenskou, která je tu s námi, dostane kytku, Vlaďka dostane kytku, Renatka určitě dostane taky kytku. No, ne, to jsou tvoje kytky. A ty, tady máš takový, to už budou Vánoce dokonce. To je moc hezký. Ježíšek. Tak, takhle vypadá Ježíšek? No, má dárečky, má. Mě učili, že vypadá úplně jinak. Můžeš začít, ano. Já bych klidně dál. Takže, chceš počkej, mikrofon? Chceš mikrofon? Tak, já to vemu hned z kraje. Já bych nejdřív chtěla poděkovat Simonce, protože máš hodně práce, máš doma už hodně dětí. A my Simonu samozřejmě zveme i k nám na pódium. Simonko, pojď k nám. Ježiš. Tak, pak bych poprosila, máme ledničku Vinickou, díky které tady vlastně všichni stojíme, všechno umíme. Máme. No. Leni, ty tam někde stojíš, my jsme takhle domluvení, protože Leni tak, jak pracovala, tak se pak už nestihla nic. Jakože upravit. Takže někde tady je, takže Lence klidně zatleskejte. Protože ona tak, tam jak... někde, tady je Lenka, tady je. Jo, takže šla. Ano. To je ona. Ano. Tak. Lenka, takhle vypadá naše paní režisérka, které moc děkujeme. Vytvořila celý tento večer a byla na nás na všechny hodná.